Ahoj, sme kapela FireEyes. Čaute lidi, my sme skupina FireEyes a zdravíme vás z vánoční pohody tady z Laďu. Práve sa chystáme jedno na dárky, na vánoční dárky, ale vánoční dárky nosí kdo? Vánoční dárky nosí kapela FireEyes a Ježíšek. Přesně tak, proto vám přejeme krásné Vánoce, bohatého Ježíška, do příštího roku suprovní pohodu a náladu, a hlavně to choďte na naše koncerty a na co? Na dobrou hudbu, to jsme pouze my. A dneska jde lhaní, Filip vám to zapomněl říct, takže vám nepřejem krásné Vánoce. Ale přejem. Takže příští rok aj za Libora, snad se uvidíme na nějakém koncertě a snad vyjde aj to CDčko, které plánujeme. Mějte se krásně a bohatého Ježíška. Přeje kapela FireEyes. Ahoj, Filip a Laďa. Čau.